Tak jenom abych to uvedla na pravou míru a dala tomu trochu příběh, tak teď se nacházíme v Bosně a Hercegovině, v nějakém městě Sokolna nebo Sokovna, nevím upřímně, protože jsme tady jenom přespávali, ale docela se nám ochladilo v prvé řadě a v druhé řadě, včera jsme dorazili, měli jsme problém to tady najít, protože komunikace s naším hostitelem, by se dalo říct, byla velmi složitá, v podstatě bylo těžké se s ním dorozumět, ani angličtina, ani ruština a ani čeština moc tam jako nefungovala s rukama, ale nějakým způsobem jsme se domluvili. Problém je, že jsme dostali informaci, že země bývalé Jugoslávie by měly být úplně v pohodě, co se týče našeho tarifu. Až na to, že to úplně asi taková pravda není. Teďka se byl ptát na prodejně a v něm mu řekl, že teda jako země bývalé Jugoslávie OK, jenom Albánie je problém. No ale zjistili jsme, že je dost možný, že to se stahuje pouze na Chorvatsko a Slovensko. A že Bosna, ve které momentálně jsme, tak normálně funguje jako zahraničí, takže ta informace byla trošičku mylná a už nám to naskakovaly poplatky a všechno, takže jsme z toho byli trošku rozhozený a večer nám nefungoval internet u toho hostitele, takže jsme nemohli si zjistit pořádně, co a jak dál, spojit se s dalším hostem na další den a co, už takhle jako nám to házelo prostě roamingy a všechno. Proto to bylo takový jako nepříjemný na večer, ale dobrý, vyspali jsme se z toho postele. Nevím, jo, to jsem včera vlastně ukazovala. Postele nebyly úplně extra pohodlný, ale jako hostitel se snažil. Snažil se být milej, přinesl nám melon, přinesl nám mapy a prostě snažil se být milej, protože tady evidentně to nemají tak jednoduchý. No a my jedeme dál, my jedeme na Plitvické jezera dneska. Nekonečná fronta na Plitvické jezera. A stále pokračuje. Tohle máme dneska projít, jo? První vodopády. Krásně, ještě sluníčko vylejzá. Je to na je to. Kolik lidí, jo. To nebezpečí tady. Wow. To jsou i jaci. Aha. Patrz, jak čekají, też coś spadnie. Czekają na żar. Kvále fronta na vodopád, ty krásu. Tady jsou všude fronty. Co tady všichni fotíme s vodopádama, nic to není vidět. Ale jinak je to vlhko jak v džungli. A 5280. Tady taky možná chce. Můžu tam jít? Jo. Co? Jo. Zadarujeme. Jak modelka, odsa jsme ji zarvali tady tak do suklu, aby držela. Drží? Tak nám navíc teďka začalo pěkně pršet. Ještě, že mám ryštníky. No slušně se nám to rozpršelo. No aspoň už není dusno. To se stěžovala, že je dusno. Tak už není dusno. Je tak jako mokro. Ale má to taky své kouzlo. Ten chceneček. No není to krásné takhle po dešti. To je čisto. Táta dokladuje, že jsme byli až u nejvyššího jezera. Dokumentuje. Tady jsem byl. Jsem zbylek. Jo, šikovnej seš. Pojď.
Tak se nám vypršelo, zase se vyjasnilo, vzduch vyčistil se, ano, jdu a ještě 2 hodinky cesty před náma. A jako na procházku je toto perfektní, jenom škoda, že to stojí vstup. Stojí to asi 600 korun, 600-700 korun přepočtu. To se moc nedá přenést na obrazovku, jak je tady krásně. Ještě když teďka fakt zapršelo a vysvětlo slunko, do toho ta modrá, zelená a nádhera. Nádhera. A další pohled na vodopády. A zase nám prší. Prší! Tak nám začalo nehorázně chcát, docela i hřmí a my už jsme se dostali teda ven z Petrických jezer. Problém ovšem je, že tohle parkoviště nemá žádný systém a nemůžeme najít auto. Dnešní ubytování oproti včerejšku je teda v podstatě strašný luxus. Jo, i když to stojí asi nebo 100 víc na noc, tak je to fakt luxusní. Každopádně tady máme kuchyni, kterou i využijeme dokonce. Tady budou spát rodičové, takhle už je to ven, tady máme hezky Wi-Fi pro mě připravenou, úplně to je úplně cute. A tady máme, tady budu spát já. A ještě záchod, koupelna, prostě jako všechno, co bychom mohli potřebovat na to přespání tu je, takže jsme unavení, ale jsme tu, dobrý. My jsme dostali tady od hostitele meloun, který nechceme jíst, ale nechceme ho urazit. Tak to jako okrajíme, že jsme to snědli. Odvezeme tady pryč. A necháme tady ty slupky. Protože on je na nás strašně hodný, ale ten melon byl hnusný. Nepřečte si to. Koukejte, co jim uděláme, abychom ho neurazili.